Ne même temps. Je suis un petit tas d'aménagement pour rester. Contrôle, monsieur, si tu l'as là-bas. Et je tiens ça. Mais. Là, non. C'est où est-ce qu'il met? C'est là, là, là. Le 18 ans, on va installer Peppa, ben c'est ça. On va faire un train sur simulateur de Vatican. Dám si novou mapu, která vyšla DLC, a to je Semelink, Musa, a ještě můžeme dát i do Musa z GB, ne, jo, tak, dáme si to, tak. Ve pozdější. Navrh. Dáme si to tak až 5 hodin ráno. Ještě 5. Ještě to udělali 5 hodin ráno. Může být. Ta mapa je ale kvalitní. Ujistíme se, nahráváme. Nahráváme. Jsem youtuber právě. Ale, vlastně, napravdě, Pepa, že se sám jsou. Počkej. Raskas. So, wala kaya autopsy? Jo. O vás pozrej změním. No to jsem to teď nebudu změnit. Až vlastně tu nahrát to video, já to dám publikovat. No, nestrašte si vyčádali mé nové mapy, streamek, takové velké hodinové herní livestream. Možná k tomu dáme i autobusy. Já si také autobusy pokradnou velké autobusy. Dáme základ. Velké autobusy na autobusy. Těšíte se na tento stream. Dvou. Hel. Možná si dím i Minecraft. Tři streamy dneska zvládnu. Jsem negativní lidi, jsem negativní. To jsem můžu, pane, to jsem negativní. Já jsem velmi negativní. Dělně. Ne, bohužel, protože to ne. No, musím všem, že by to padlo. Co je dělo? Kajo, vidíte, to je moc, že se mnou zvykuji. Jdeme, vždy jako vám aktivitka na minutu. A tady je to aktivita. Mě to baví, tento. Protože jsem na té mapě byl a natáčel jsem. A nedělal jsem na YouTube, to jsem přečel pro sebe. Je to tam krásný, doporučuji tam jít. Jestli tam Lionel a Lionel českých dráh nebo rakouských, na to se jmenuji. Doporučuji tam jít. Doporučuju.
Doporučuju vám, doporučuju. Si tam zajedte, pak musíte jít po té tu. Zkusuji, já budu chci tam to cestičko, ta je dobrá. Jdete, se jmenu, budete u té zastávce, jdete kousek s těma, u koleji jdete kus. A ty pěkné výhledy na vlá, možná i nasočený, kdyby se vám tam něco podařilo, ne, točit. Jako mě, Německu, jsem jak to si nasočit ten Legion, ba, Legion, Deutsche Bahn, no, Legion. No, ten Legion, ani vlak, tady ten, jenom podařil, nějak vyfotit, ale fakt profi. A už jdem do té hry. Vítám vás tady. Jdeme. Tenhle pohledáme. Ne. Ten druhý. Dáme si světla. Onem, tak, stisku. Lidi jsou tam. No, jsou mi pozdějovej. Druhej. Pojďme zpátek. Čoukneme, pojďme tam na zastávku. Pohneme se na mapu. Tudy pojďme nás do Longsa Sloup. Je první bude zastávka. Můžeme vidět. Poslouchejte to tam už. Mohl bych tam už. Poslouchejte, já opička lidi. Takže měl prostě.
Ah, meu Deus, mano. Eu ensinava a estudar uma semana bastante. Ah, não põe mais, Manovi! Brian! Ja. Du vill se Brian! Ja, vi vill panne. Och hur är det om du vill ha sin matte till? Hej! Thank you.
No, I have been some active. Ben bu kasma seni. Ne?
Ale my jsme to fajně. Ne, já chci to pořád zastavit. Případně. Dobrý dámy. Jak to vyšlo, jak to vyšlo, jak to vyšlo. O kousek. Můžete zapnout ty pozicky. Co už lidi? Já potřebuji domů. Něco se dělá nebo. Thank you.
To samo. Budeme z Save. Yes. Open it. Yes. In the pocket of system. Profile. Ale katy do... Ještě ještě nepovím. Budem pokazat, ještě musím ještě upravit. Ještě si musím upravit YouTube, ještě vám nevadí. Dáme si omci. Dáme si omci. Spojím vlaky a autobusy. Na Minecrafte všichni bobové vypadají jako já. Jo, sníkal si dost divně, ale no, to je taky dost divný. No, prostě, když jsi udělal takový video, kde všichni bobové vypadali jako já, tak jsou napsal mě poslal, ten čepet on mě ho poslal, ještě ho trošku vylepšil, třeba tam nějaký další, takže... Jo, bývej! Bobové jsou prostě aby vypadali jako já. Ještě jsem to neviděl a vůbec něco o toho, že